Vedi, stoppa. Stoppa. Dobře. Stopa hledej. Stopa. Hledej stopa. Hledej. No je dobře, hledej stopičku. Ty hledej stopa. Hledej. No je dobře. Hledej stopa. Stopa hledej. Hledej. Hledej stopa. Hledej. Hledej stopa. Hledej. Ano, to je dobře. Hledej. Výborně. Dobře, hledej. Hledej stopa. Hledej. Ano. Stopa. Hledej. Hledej. Lehni. Lehni si. To bylo dobře, Kali. To byla holka šikovná. To bylo dobře. Zůstaň.